Hororové povídky. Nejnovější kniha mladého autora Jana Opatřila spatřila světlo světa na podzim loňského roku. A já jsem velice ráda, že autor této knihy Jan Opatřil přijal pozvání a stal se hostem Událostí v kultuře. Krásný dobrý večer, vítejte před kamerou televize Vysočina. Dobrý večer. Takže Jane, řekněte mi, jak se to stalo, že jste vůbec začal psát, protože tohle je už vaše čtvrtá knížka. Jak se to přihodilo, že jste vzal pero a začal tvořit? Tak správně, je to moje čtvrtá knížka. Stalo se to tak, že strašně mě bavilo psaní, bavilo mě literatura, mě baví hodně baví číst a mám nápady, takže jsem se rozhodl, že to jednu chvíli dám na papír, něco zkusím napsat, něco vytvořit a vznikla z toho ta knížka Hororové povídky. Je to teda už moje čtvrtá knížka, předtím vyšly jiný. Ty tři, které byly předtím, tak se věnují rybám, dvě jsou vyloženě dětské, pro děti takové publikace, dá se říct. Jak to, že jste tak přitvrdil žánr, že tentokrát hororové povídky? Přitvrdil jsem, je to pravda, protože téma hororu, téma strachu mě strašně zajímá, fascinuje. Začal jsem taky číst něco jiného, než jsem četl v dětství. V dětství jsem byl ovlivněný hodně Otou Pavlem, rybářskýma příběhama a povídkama. Strašně mi bavilo chytat ryby. Potom už jsem začal chodit na školu, na ryby zbývalo málo času a začetl jsem se do knih Stephena Kinga, který mě hodně ovlivnili, je to můj vzor. A právě to téma strachu jsem se rozhodl zpracovat taky já. A vzniklo vlastně 10 povídek, který se tím témem strachu zaobírají. A doufám, že se mi to povedlo. Mám z toho dobrý pocit, no. Bojíte se vy sám, když si je teď zpětně přečtete, jsou pro vás hororem? Jak kdy? Někdy se rád bojím. Mých povídek taky se bojím, i když vím, že samozřejmě nic nehrozí, ale bojím se rád jak kdy. Když jde opravdu o život, nebo když je to vážný, tak se samozřejmě bojím nerád, ale jinak ten strach mám rád, protože je to emoce, je to silná emoce a když třeba se dívám na hororový film, čtu něco hororového nebo nějaký adrenalinový sport, tak to lidi každopádně láká hodně. Takže je to takový fascinující téma, protože na jednu stranu lidi ten strach odpuzuje a na druhou stranu je strašně láká. Když je třeba nějaká autonehoda a tak projede 100 aut a 99 řidičů se prostě podívá, protože je to láká. Takže z toho důvodu to láká i mě a myslím si, že by to lákalo i čtenáři, protože Stephen King třeba, který svoji profesi vsadil na horor, tak je teďka jeden z nejúspěšnějších spisovatelů na světě. Řekněte mi, jak takové autorské čtení vypadá, co si mají diváci představit, protože řada z nich možná nikdy na autorském čtení nebyla. Tak tohle autorské čtení nebude typické, protože typické autorské čtení je, že přijde autor, přečte ukázku a následuje diskuze. A tohle čtení bude mít jakoby stejnou formu, taky přečtu ukázku, taky bude potom diskuze, ale rozhodl jsem se to pro ty posluchače nebo pro ty návštěvníky, nebo pro ty, vlastně pro koho to budu říkat, tak jsem se rozhodl to pojmout hororově. To znamená, že přijdu v kápi, bude to podkreslený hudbou hororovou, při té ukázce, kterou budu číst, tak bude vlastně zvuk deště, zvuk bouřky, aby ta atmosféra byla umocnější i vlastně o to audio. Takže to je určitě netradiční, protože většina autorů zas na tu formu tak nehledí. Nebojíte se trošku, že tou formou, kterou máte pro své čtenáře připravenou, že byste jim dnes v noci mohl nabudit třeba jako špatné zlé sny? Doufám. Takže toužíte potom, aby se skutečně báli in natura? Určitě, protože kamarádka říkala, že přijde, ale nesmí to být moc hororový. Já jsem jí říkal, neboj, nebude. Tak doufám, že bude, no. Doufám, že ta atmosféra bude hororová. Řekněte mi nějakou trochu statistiku k této knize. Je tam tedy 10 povídek, nicméně třeba v jakém vyšla nákladu, kde všude ji můžou lidi najít, jestli jsou to všude knihkupectví po celém regionu nebo po celé České republice, nebo jsou nějaká vybraná, ale v tom případě nebudeme říkat jména těch knihkupectví, jenom když tak, kde by si mohli vyhledat, že tu knížku najdou. Tato knížka vyšla v nákladu 300 kusů. Je to malý náklad, ale já jsem naopak rád, že se nějaký nakladatel našel, který mě to vydal i v tomhle nákladu. A na oplátku já jsem do toho vlastně nedal
nic a ta knížka je k dostání po celé republice. Tak pojďme k těm knížkám, které jste již napsal. Vy jste před hororovými povídkami. Vy jste také napsal krásnou knížku Dobrodružství kapříka Metlíka. To byla vaše druhá a ta už má v tuto chvíli dva díly. Takže dočká se kapřík Metlík třeba třetího pokračování? No, dočká. Právě teď jsem měl přes Vánoce čas, asi měsíc, takže jsem to strávil psaním. Napsal jsem první verzi třetího dílu Kapříka Metlíka. Jenom abych posluchače seznámil, tak Kapřík Metlík je dětská knížka, vyprávění tam příběhy malého kapříka, který se jmenuje Metlík, jeho příhody, co prožívá v přehradě a v malým mělkým rybníčku, to je první díl, a druhý díl potom je to, co prožívá v řece. Se svýma kamarádama, je to takový dětský pohádkový dobro vítězí nad zlem, takže myslím, že to splňuje. Co vás láká na psaní pro děti? Je to tím, že jste mladý, že si ještě dobře pamatujete, co vás oslovovalo, nebo je to nějaké okouzlení dětským světem, fantazií tohoto světa a podobně? Určitě. Dětský svět je perfektní pro mě v tom, že je neskažený dospěláckým světem, že tam nejsou takové ty věci, které dospělí ještě jsou jima ovlivněnýma, přetvářka, faleš a všechno v tom dětském světě, nebo aspoň v tom světě kapříka Metlíka, chci, aby tam byly ty atributy toho přátelství, kamarádství, lásky, dobro zvítězí nad zlem. No, líbí se mně to a rozhodl jsem se to prostě přenést do světa pod vodou. Nemůžu se nezeptat, český jazyk v současné době opravdu degraduje, je na stále nižší úrovni, nicméně vy jste velmi mladý člověk a přitom jste napsal už čtvrtou knížku. Jak bojujete s kvalitou českého jazyka a máte třeba někoho, kdo vás hlídá, jestli máte ty správné obraty, jestli je dokonalý pravopis a podobně, nebo jste na pravopis takový frajer? Nejsem, já dělám strašný hrubky. Když byla vlastně první verze Kapříka Metlíka, poslal jsem to jedný známý, která dělala korektury, tak říkala, že to je pěkně napsaný, ale že jsem nejhorší přes pravopis. Takže já bych ten pravopis nějak nevyzdvihoval, je důležitý, aby člověk věděl, jaký i se píše, ale zas nějaký takový detaily, nějaký výjimky nebo tak, to zas si nemyslím. Poslední otázka, ať vás nezdružujeme a můžete si jít obléknout kápy na dnešní čtení. Řekněte mi, na čem teď pracujete, kromě třetího dílu Kapříka, věnujete se jenom tomu, anebo už máte v hlavě nějakou další knížku? Mám v hlavě další knížku, mám pokračování hororových povídek, protože člověk by se měl držet toho, co už začal. Mám napsanou už asi 8 povídek a ještě dopisuju teda ty poslední dvě, čekám na inspiraci. A jinak mám v hlavě, nebo už mám rozepsaný, mám asi 200 stránek románu, který teda nebude segmentovaný těma, jak jsou povídky, ale bude to prostě román od začátku do konce. A román, jaké téma? Bude to téma hodně kontroverzní a zbytek bych si nechal pro sebe. A kdy se tak můžeme dočkat, že by spatřil světlo světa? Podle času. Myslím si, že tak příští rok na podzim bych ho chtěl nabídnout vydavatelům. Takže já vám moc děkuji za rozhovor. Přeji vám, aby se jak Kapřík Metlík, tak hororové povídky, tak ten román, aby z vás mohl být romanopisec, aby tyto knížky byly co nejdříve na pultech našich knihkupectví a přeji vám hlavně hodně inspirace a zlepšení v pravopise. Děkuji moc za rozhovor. Tak jo, taky děkuji moc. Hostem dnešních událostí v kultuře byl Jan Opatřil a pokud se chcete bát, můžete se těšit, že už brzy napíše další díl hororových povídek.